koukají do foťáku. Tři. Takže ahoj, já jsem Aleška. Já jsem Aleška, jsem Studio Gymu. A dnešní video bude stojkovací challenge. Tak. Je, já jsem udělala křečka na konci. Ne, ale já se podívám. A do dnešní challenge jsme si připravili tři výzvy. První bude na vydrž ve stojce. Druhá bude na počet obratů ve stojce. A třetí bude na chůzi ve stojce. Good gemacht. Gemacht. Keeping in check, she was all bad, nevertheless. Calling it Chris now, baby, I'm a wreck. Crossing out my place, baby, you're a go. A power, losing your grip. Screaming out my face, baby, don't trip. Someone took a big hit, you won't die for. Looking at your sideways, falling onto, yeah. Oh, something you just can't refuse. You wanna ride me like a cruise, and I'm not trying to lose. Left in the dark, unless I stuck by you. You're a sunflower, I think your love will be too much. You'll be left in the dark, unless I stuck by you. You're the sunflower, you're the sunflower. Yeah. Oh no. Shit. Pojď, pojď. Dělaj si srandu. Ela vyhrála, protože cheatovala. Víš, Elo? Cheatovala jsem, tak doufám, že se vám video líbilo. Kdybyste měli nějaký dotaz... No? Mám bohu na celý. Tak doufám, že se vám výzva líbila. Já jsem prohrála, že jo? Jo, jinak můžeme říct, že v příštím videu bude už náma i Barča, takže se na ní všichni můžete těšit. Protože my se taky těšíme. A jo. A zatím ahoj!